Tak jo, čus, já jsem Kundris, jsem z Havlíčkova Brodu, je mi 19, chystám se na vejšku, takže za asi 3 týdny dělám maturitu a chtěla bych se s váma podělit co se děje, o tom, co se děje v mém životě, co se bude dít, co se nebude dít, co se mi líbí, co se mi nelíbí, takže o recenze na knihy, na filmy, na seriály, prostě na všechno, na hudbu, co poslouchám, co dělám v létě, v zimě, na jaře, kdykoliv. No, tohle video vzniklo na základě toho, že jsem delší dobu sledovala blogy holek z Ameriky a z Anglie, který točili o svém životě, co se v jejich životech děje. A poměrně se mi to líbilo, docela bavilo mě to, takže jsem se rozhodla, že bych to mohla zkusit taky. Navíc jsem taková docela upovídaná, takže mám problém s tím, že když něco vidím někde, tak to okamžitě někomu slyším, tak to okamžitě někomu neříct, tím nemyslím drby teda. Ale tak jsem se rozhodla, že tohle bude asi nejlepší způsob, jak to nejrychleji sdělit. No, tohle je první video a v prvním videu bych ráda, což je teda čest, probrala dnešní, respektive včerejší díl Upířích deníků, což je 5. řada 19. díl. Jsem naštvaná, protože hlavním motivem téhle epizody byl vztah Enzo a Damon, nebo Enzo a jeho doživotní a celoživotní láska. Enzo bohužel umřel, protože zjistil, že Damon zabil jeho životní lásku, naštval se na něj, vypnul jeho emoce a pak si vlastně sám vyrval srdce z těla za pomoci Stefana. Takže to byl takový hlavní motiv, jsem opravdu smutná, že ho zabili, protože se mi vážně líbil, byl to takový napůl záporák, takže nahradil Damona, který na začátku hrál vlastně tu samou roli. No, tak ten nám zmizel, doufám, on je jako mrtvej, ale není úplně mrtvej, takže určitě se vrátí. No, potom, co se v téhle epizodě ještě stalo, nevím, co si mám myslet o Stefanovi a Eleně a o jejich vztahu, protože Eleně bych zrovna nevěřila, jelikož když je na scéně Damon, tak se vždycky dá dohromady s Damonem, když je na scéně Stefan, tak se dá dohromady se Stefanem, mezi nimi je to takový divný. No, jinak se zvědavá, co se stane s Tylerem, to jsem fakt zvědavá, protože ten momentálně hraje v seriálu takovou vedlejší roli, ale jako hodně zajímavou od minulého dílu. A potom doufám, že se zbavíme všech těch poutníků, který se myslel, že se tam objevili jenom na začátku na chvilku, aby chytli Catherine a pak se jí zbavili. No, nakonec se zjistilo, že je to středobod celé téhle série. Takže myslím, že konec série bude fakt dobrý. No, Bonnie asi umře. To je smutný, je to smutný, ale už jsme na to tak nějak připravený, protože už umře vlastně podruhý. Takže se to svým způsobem asi, no, nedalo se to čekat, ale už jsme připraveni na to, že už tam jednou nebyla. Spíš je to smutný pro Jeremyho, protože mu umře 3. holka, což teda já bych se asi pověsila, nebo já nevím, kdyby mi zemřel 3. kluk v řadě za sebou, to už je fakt blbý docela, jako když bych předtím chodila vlastně s duchem, to už je úplně blbý, ale Jeremy taky už umřel, takže asi ví, jak to chodí, nebo nevím, ale tohle se v seriálu neřeší. Takže to byla asi dnešní, jo, a pak se zvědavá, co bude s tou čarodějkou z těch dvojčat, protože ta je taky hodně zajímavá. A se zvědavá, já mám pocit, že ta nahradí v seriálu taky Bonnie. Jestli Bonnie umře, herečka odejde, tak určitě tahle blondýna ji nahradí v seriálu. Takže na to jsem taky zvědavá. No, a to bude k téhle epizodě asi všechno. Myslím si, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla říct, takže se mi fakt ulevilo. No, jinak, videa ještě na závěr tohohle videa, tak videa jsem budu snažit se dávat každý týden, aby toho bylo víc. No a teďka nevím, jak to bude, protože prostě s tou maturitou je to těžký, ale myslím si, že si vždycky ten čas na to nějak najdu. I když asi zbylý 3 týdny budu působit vážně ve strese, takže uvidíme, jak to bude. A těším se příští týden, no když tak.
Čau.